Zdravím všechny, jmenuji se Radeček, za zlínský fanklub jakožto organizátor dobročinné aukce Rach na Kachna 2013 bych vás chtěl vyzvat k tomu, abyste podpořili dobrou věc. Veškerý vítězek z této aukce, kterou pořádá Aukro.cz, půjde na zlínskou organizaci Handicap. Veškeré další informace, fotky, videa a důležité podrobné info se dozvíte ze stránek rachnakachna2013.cz. Ahoj. Takže já jsem se s Karlem potkal v mladším dorostu a potom jsme spolu šli, nebo potkali jsme se první rok v FAMU tady ve Zlíně a tímto bych rád vyjádřil podporu fanouškovské akci Rach na Kachna 2013. Ahoj, jsem Evča a jsem faninka zlínských hokejistů. A ráda podpořím akci Rach na Kachna 2013. Budu ráda, když se přidáte i vy. Karla znám nejvíc z inlineového prostředí a díky tomu možná ještě inline hokej hrají, protože už bych dávno skončil. Letošní mistrovství světa jsme vyhráli a Karel tam byl s námi a možná i díky němu se nám podařilo vyhrát. A k téhle akci každá koruna na handicapované děti je dobrá koruna a věřím, že tuhle akci podporují i fanoušci a připojí se. Ahoj, já jsem Tomáš a taky podporuji dobročinnou akci Rach na Kachna 2013, která startuje 31. srpna. Přijďte si i vy. Ahoj, chtěl bych podpořit akci dělanou na vzpomínku Karla Rachenka, která se za podpory fanklubu děje. Doufám, že se k tomu připojíte. Ahoj, jsem Evča a jsem faninka zlínských hokejistů. Podporuji dobročinnou akci Rach na Kachna 2013 a budu ráda, když se přidáte.